Ačkoliv Sparta střelila 4 branky, tak hráčem utkání byl vyhlášen brankář Milan Heča. Milane, tady vaše trofej. Gratuluji k vítězství, k čistému kontu. Nečekal jste, že si zachytáte proti Bohemce trochu méně? Tak těžko říct, jestli jsem něco čekal. Prostě tady ty zápasy někdy takto dopadají. Prostě dneska jsme tu první půlku dozadu odehráli hrozně. Sice jsme vedli 2-0, ale neměli jsme pod kontrolou úplně tu hru. Bohemka si vytvářela ty šance a naštěstí jsme se štěstím to uhráli na 2-0 ten polčas a druhou půlku si myslím, že už jsme dominovali a už to byl náš zápas. Jste měli největší mezery v defenzivě, hlavně v prvním poločase. Myslím, že nás tam hodně přičistovali ve středu, kdy tam zbíhali krajní záložníci a tím to dokázali přičistovat, dostávali se potom z toho do šanci. Vlastně vám vyšel vstup do druhého poločasu, kdy Martin Frýdek dal gól, nebyl uznaný kvůli offsideu, pak přišla další branka, to už ano, tam se zápas definitivně zlomil ve váš prospěch? Já si myslím, že jo, že tam už se to zlomilo, Bohemka už potom se snažila to jenom nakopávat, snažit se to nějak uhrát a si myslím, že jsme to potom zvládli dobře a zasloužili vyhráli. S Karvinou jste vyhráli, v Teplicích sice to byla remíza, ale výkon solidní, až na to inkasovanou branku v závěru, dnes 4-0, jdou ty výkony nahoru, je tam znát progres? Já myslím, že jo. Už od zápasu v Plzni jde to prostě nahoru, jde to vidět i na tréninku, v těch zápasech. Já si myslím, že teďka jdeme dobrou cestou a snad se to bude zvedat.